Co má člověk činit, aby mohl vejít do božího království? Bylo by chybné na tuto častou otázku odpovědět zcela určitým pravidlem a říci čiň to a čiň ono. Tím se ještě neukáže žádná cesta. V takové odpovědi by nebylo nic živého a proto by z ní nic živého ani nemohlo vzniknout. Vždyť právě živost je nevyhnutelně nutná ke vzletu vzhůru, nebo ti jedině život v sobě chová klíč ke vzestupu. Jestliže však řeknu, činí to a to, zanech tam toho, poskytuji jen slabou zemní oporu, berle, které nikomu nestačí ke správné a samostatné chůzi. Vždyť berle mu neposlouží k tomu, aby viděl. A přece musí člověk cestu jasně vidět před sebou, jinak mu berle nejsou nic platné. Belhal by se a bloudil jako slepec na neznámé cestě. Ne, to není to pravé. To by vedlo znovu jen k dogmatu, překážejícímu ve vzestupu. Nechť člověk uváží, chceli dospět do říše ducha, musí tam samozřejmě dojít. Člověk musí dojít, říše k němu nepřijde. Ona však leží na nejvyšším místě stvoření. Sama je tím nejvyšším místem. Avšak lidský duch se ještě nachází v nížinách hrubohmotnosti. Proto bude jistě každému srozumitelné, že musí nejdříve tuto cestu z nížin až vzhůru k vytouženým výšinám proputovat, aby dosáhl cíle. Nemá-li zbloudit, musí také nezbytně přesně znát cestu, kterou má projít. A nejen cestu samu, nýbrž i všechno, co ho na ní ještě může potkat. Nebezpečí, která mu hrozí, i pomoci, které na ní nalezne. Poněvadž celá tato cesta vede stvořením, touto cestou vlastně je stvoření samo musí poutník do duchovní říše bezpodmínečně nejdříve poznat přesně stvoření, které ho tam vede. Vždy tím chce projít, jinak by nedošel k cíli. Dosud nebylo člověka, který by uměl stvoření popsat tak, jak je nutné je znát pro vzestup. Jinak řečeno nebylo nikoho, kdo by dokázal učinit jasně viditelnou cestu ke hradu Grálu, k nejvyššímu bodu ve stvoření. Cestu ke hradu, který stojí v říši ducha jako chrám Nejvyššího a v němž jediném se koná čistá bohoslužba. Míněno nikoli v obrazně, nýbrž ve vší skutečnosti. Poselství si na Božího již jednou tuto cestu ukázalo. Bylo však na mnoze chybně vykládáno, protože lidé chtěli být chytřejší a nastavili ukazatele cesty nesprávně. Lidští duchové tak byli sváděni na cestí a nemohli najít cestu vzhůru. Nyní však je tu hodina, v níž se každý lidský duch musí sám rozhodnout, zda má být pro něho ano nebo ne, zda den nebo noc, zda vzestup ke světlým výšinám nebo sestup. S konečnou platností a neodvolatelně bez pozdější možnosti změny. Proto nyní přichází opět poselství ze Světlého hradu. Toto poselství staví špatně umístěné ukazatele cesty zase správně, aby vážně hledající poznali pravou cestu. Blaze všem těm, kdo se jim řídí s otevřenou myslí a s volným srdcem. Naučí se z něj znát ve stvoření právě to, a vidět ty příčky žebříku, které jejich duch musí použít ke vzestupu, aby vešel do říše ducha, do ráje. Každý člověk v něm nalezne to, co právě on potřebuje, aby se schopnostmi, které právě on vlastní, stoupal vzhůru ke světlu. Teprve to dává živost, svobodu k výstupu vzhůru, přináší rozvoj schopností každého jednotlivce nikoli jednotného jednotné jeho pevného dogmatu, kterého činí otrokem bez vůle. Potlačuje samostatný rozvoj a tím nejen v zestupu překáží, nýbrž jej mnohým zcela znemožňuje. Člověk, který stvoření pozná v jeho zákonité činnosti, pochopí v něm také záhy vznešenou vůli boží. Stojí-li v něm správně, bude mu stvoření i sama jeho cesta v něm sloužit jen k radostnému vzestupu. Neboť tak stojí přece správně i v boží vůli. Jeho cesta a život musí být proto také správné. Není to pobožnůstkářské obracení očí vzhůru. Není to kajícné kroucení, klečení, modlení. Nýbrž modlitba, která se stala činem svěžím, radostným a čistým, živě uskutečněným. Neznamená to škemravě si cestu vyprošovat, nýbrší ve vděčném pohledu vzhůru vidět a radostně po ní jít. Zcela jinak, než se dosud myslelo, vypadá potom život, který se dá nazývat bohumilým. Mnohem krásněji, svobodněji. Znamená stát správně ve stvoření, tak, jak to váš stvořitel chce a svým stvořením dává najevo. V něm se pak člověk obrazně řečeno chopí boží ruky podávané lidstvu. Proto ještě jednou volám: berte již konečně vše skutečně, opravdově, nejen obrazně. Stanete se pak opravdovými lidmi, ne jako dosud neživými stíny. Učte se stvoření správně poznávat v jeho zákonech. V tom spočívá cesta vzhůru ke světlu.